Máme tady daleko víc místa, můžeme si dělat pohodlí a pohodičku a je to rychlejší daleko než autobusem. Já musím říct, že mám nacestováno vlakem hodně letos a celkově, protože jezdím přítelkyně hodně, takže mě to vůbec nevadí tohle. Je to super, já českýma dráma jezdím většinou a i skrz to, že vlastně jediný dopravce akceptuje psa, přepravu psa velkýho, takže za mě super. Tak je to super hlavně to, že se nikde nezastavuje jak autobusem, jo, ten provoz je prostě plynulej a děkujem klubu, že na tohle z toho umožnil cestovat takhle, je to daleko rychlejší a jednodušší. No teď jsem si zrovna otevřel notebook a zkusím se podat na nějaký hráče z Třince a nějaký videa, co mám od našeho videopočerem Denisa Havla. A těším se hrozně, protože ten postup byl těžký, bylo to na poslední chvíli úplně a jsme to všichni rádi, že se to povedlo, že jsme se neplácali někde okolo 13. 14. místa, že jsme hráli vysoko potom a doufám, že hodně potrápíme Třinec a těšíme se na to. Já teď často celkem cestuju vlakem, takže v tom nevidím žádný problém, je to docela příjemný. Tak pro nás určitě je příjemnější, to podlí tady je stejný, trvá to kratší dobu, takže já si myslím, že určitě každý tady tu změnu uvítal. Já si myslím, že tak nějak za ty 2 hodiny tak mezi sebou pokecáme a užijeme si ty 2 hodiny a ale není to nic, že bychom cestovali někde celý den, takže celkem v pohodě. Tak já myslím, že každý se tady těší, že jsme si ukázali za ten průběh té sezóny, že to celkem, že nám to jde a ten hokej jsme nezapomněli, umíme ho, takže určitě se budeme těšit jenom na to příjemné a budeme si to chtít užít. Je to super, je to pohodlnější než autobus určitě a rychlejší, takže si to užíváme. Také jsem si myslel, že naprostá většina byla radši, že tady víc místa můžeme se projít, nemusíme někde třeba půl hodiny sedět, že ta cesta do Třince je nejdál a všichni jsme tady to uvítali. Ne, já si pustím hudbu, sluchátka, možná usnu na chvilku, ale stačím se se sluchátkama a s mobilem, to mi bohatě stačí. Těším se moc, tak myslím si to všichni užijeme, si to zasloužíme, ta sezóna byla dlouhá a doufám, že urveme nějaký výsledek, jako jedeme tam určitě jako pro dobrý výsledek na domácí zápasy, takže jako všichni se těšíme. Jo, bylo to bomba, tak jako předně mám velký obdiv, jako takhle v pondělí přijít ve 2 hodiny na náměstí, teda na nádraží a se s náma rozloučit, tak jako jim patří velký dík. Za mě super, já musím říct a jsem rád, že nás přišli vyprovodit i fanoušci. Byli skvělí, zase nás podporují i tady na nádraží, což by nikdo neřekl a myslím, že cesta autobusem by takhle skvělá, nebo ten začátek by nebyl takhle skvělý. Ale tak je to rychlejší ten vlak a komfortnější. Samozřejmě pro nás ta jízda vlakem je určitě v této fázi lepší, takže proto jsem zvolil tuto cestu a jsem za to rád. Tak já si určitě otevřu knížku a přečtu si zase další kapitoly a budu samozřejmě myšlenkami u hokeje, ale to hlavní přijde až zítra. Série s Třincem bude těžká, myslím si, že je hodně vyrovnaná a začínáme 2 zápasy venku a doufáme, že začneme tu sérii dobře pro nás. Thank you.
Tak dneska jsme využili Českých drah k tomu, aby jsme se dopravili cestou do Ostravy a potom autobusem do Třince. Já si myslím, že jsme pár sil ušetřili, vyčistili si hlavu. Já myslím, že to bylo příjemné jak pro hráče, tak pro vedení a už se těšíme na zítřejší zápas. Tak já tu cestu znám, takže sluchátka, hudba, relax. Neměl jsem čas, protože jsem usnul, neměl moc času, ale viděl jsem, že seděli ve čtyřkách, že se spolu bavili, ten čas si trošku užili. Tak začínáme to ubytování, večeři, večerkou a zítra už připravu na zápas od rána. Rozbruslení, oběd, odpočinek, svačina, porada a zápas.